Je 20. září krátce po 13. hodině a Svoboda nad Úpou zažívá výjimečné okamžiky. Do města přijíždí host nejvzácnější. Přijala jeho milost císař Rudolf II. Volejte sláva! Sláva! Tak takhle nějak to možná ve městě vypadalo v roce 1580. Tradice pořádání Rudolfových slavností vychází de facto z pověsti, že císař Rudolf II. Navštívil město Svobodu nad Úpou a přespal zde jednu noc a při této příležitosti povýšil město a toto město dostalo titul Město horní. O povýšení žádala rodina Jana Zilvára z Pilníkova a k radosti všech obyvatel císař žádosti vyhověl. Tímto povýšujeme městy Svobodu na město a zároveň potvrzujeme všechna již vydaná privilegia horního města s erbem a tržním právem obou výročních trhů. Letošní 11. ročník je tak trošku výjimečný v tom, že naše město navštívila paní Eustáchie z Gendorfu, která k nám přišla přes kopec z Černého dolu a předala císaři věcné dary v podobě nové knihy o Černém dole a vytěžených drahých kamenů. Tak všechny akce tohoto typu jsou velmi dobré pro propagaci celého regionu, protože jednak se na ně sjíždí návštěvníci, řeknu, z okolních obcí a měst a samozřejmě na ně přijíždějí i turisté z celé České republiky. Takže... Rytířské souboje, taneční vystoupení a další show. Letošní program byl opravdu pestrý. A tak se není co divit, že návštěvnost slavností je ke spokojenosti pořadatelů rok od roku vyšší.